Vítám vás zde ve studiu Spirituála a chtěla bych vám především poděkovat za to, že jste si udělali čas tak krásný nedělní den. Chtěla bych poděkovat taky vám, kteří jste přijeli z obrovské dálky, že jsou tady osoby, které přijeli zdaleka, nejenom kvůli té přednášce. A chtěla bych tedy představit pana Dana Wintra a jeho přednášku o alchymických principech biologických procesů, fraktalitě řádu přírody. A jako úvod jsem chtěla poprosit pana Vincenta Bridgese, který je specialistou na historii alchymie, který by nám přednesl něco o tom, proč byla Praha sídlem alchymistů a centrem alchymie. Ano, So it's your call? Yes. Yes. So Vincent is not going to say anything? He will at the end. He's going second. Yes, on the history. Yes. Takže nakonec pan Vincent Bridges přednese něco o alchymické Praze. Takže na začátku nakonec. Dobrá. A potom ještě jako výjimečnou návštěvu bych jenom chtěla říct, že jsou zde hosté z Anglie, kteří se potápí s delfíny a s divokými delfíny a Ahoj, prosím, Jessie, Rico. Hello. Které jsem náhodou potkala včera, pozvala jsem je sem na dnešní přednášku a přišli s terapií, kdy ti delfíni léčí děti a léčí mentálně postižené. Takže vítejte. I just said 2 days ago, by coincidence, I met people that dive with dolphins and teach, heal children and teach children. Ano, a je zde s nimi i paní Valberga Hozáková, která ten delfínní projekt provozuje v České republice. Když byste chtěli o tom vědět trošku víc, tak naše webové stránky jsou delfino.cz, tam se to všechno můžete. Takže děkuji. Tak můžeme začít? Let's start. Can we start? So welcome everyone. I'd particularly like to thank Diana and Vincent and everyone who helped put this together, my partner Valerie. Thank you to everyone for coming. Tak rád bych vám všem poděkoval za to, že jste sem přišli. Rád bych poděkoval tady Dianě, za to, že se toto podařilo dát dohromady a dejme se tedy do toho. So this evening's lecture focuses on the science behind the alchemy story and the story of Prague a bit. Takže dnes bych se chtěl zaměřit na tu vědeckou stránku toho alchymického principu a vůbec jak to funguje. And I'll be talking about the science for perhaps an hour or maybe a bit more. Happy to take some questions. And then for the second part of this, Vincent Bridges, who is here, will talk. He's a very serious historian on these issues as it also relates to alchemy in Prague. Tak v první části já bych asi hodinu hovořil o alchymii z pohledu fyziky a potom v další části bych dal slovo panu Vincentu Bridgesovi, který je opravdu obrovským odborníkem na historickou stránku alchymie. So I am particularly excited and passionate to have realized that the mysteries of alchemy have within it some serious solutions to mysteries in science, yes? Musím říct, že mě opravdu nadchlo a hodně mě baví ta myšlenka, že alchymie sama o sobě v sobě nese základní principy vědy. Many of you may know that the term chem, as in alchemy and chemistry, mnoho z vás ví, že kořen slova chem od slova alchymie
má kořen, je základem slova alchymie a chemie. The origin of that word, one of the stories about it is that it came from Egypt. A původ toho slova pochází z Egypta. And one of the meanings attributed to the word chem is from the place of the blackness or from the black hole. Yeah? A jeden z významů toho slova chem je pocházející z temnoty, z temné půdy. There are many stories, but one is that because the land of Egypt had such black soil, or perhaps of the black pharaohs, but the word chem, meaning Egypt, also meant the place of blackness. Těch legend je mnoho. Některé hovoří o tom, že pochází ze země, kde je černá půda, nebo hovoří o černých faraonech, ale the place of the blackness, yeah, or the place of a... ale většinou se hovoří o místě temnoty. So combining sort of romance with science, I like to think the word chem in chemistry, alchemy means access to a black hole. Takže já tomu ve svém jazyce fyziky říkám přístup do černé díry. It's good because if you want to access a black hole, you need to know a lot about compression. Je to dobré v tom, že pokud chcete vědět, jak se dostat do černé díry, musíte need to know a lot about compression. Musíte vědět mnoho o kompresi. So there's exciting recent physics about black holes that may introduce our story today. A je mnoho částí fyziky, která nás k té černé díře může dovést. We just came from a conference in Paris with a physicist named Nassim Haramein, yeah? Právě jsme se vrátili z konference v Paříži, kde již se účastnil také fyzik Nassim Haramein. And one of the discoveries he's made is that if you arrange the relationship of radius and frequency, a jedna z jeho tezí je, pokud uspořádáte poměry poměru a frekvencí, radius and frequency, that and you arrange on that line the Big Bang, which is the Planck distance, a na té linii uspořádáte Planckovy odstupy, and the size of the atom and the solar system and the galaxy, různé Planckovy konstanty, jako je velikost atomu, galaxie and solar system, solární systém, and the universe, a vesmír sám. and if you arrange them, they all fit on one line. A když to vše uspořádáte na jednu linii, And the geometry of the way those points fit on the line is something called the golden mean ratio. Tak geometrie těch vln, které se budou nacházet na té linii, bude mít mezi sebou poměr zlatého řezu. The golden mean ratio is what my wonderful partner Valerie here is building for us. This is all golden mean ratio, yeah? Poměr zlatého řezu je to, co má vzácná partnerka Valerie tady pro nás postavila. To vše, co vidíte, je v poměru zlatého řezu. We call this the star mother kit, the mother of stars. Tomu říkáme model matky hvězd. And originally, this was a model of the completed outer electron shells of gold. A původně je toto model uspořádání vnějších atomů zlata. And later, we discovered that actually, I wrote a new equation for the size, the radius of hydrogen. A později jsem napsal rovnici, která popisuje velikost atomu vodíku. And showed that actually the size of the hydrogen electron shells also fit this model. A prokázal jsem, že velikost elektronů vodíku se rovněž dá přirovnat nebo srovnat s tímto modelem. Specifically that Planck length, which is the sacred length of physics, times golden ratio powers equals the radii of hydrogen. The Planck length musím říct, že Planckova konstanta times powers of golden ratio zlatým poměrem produces very accurately the radii of hydrogen. Vytváří ten skutečný poměr
poloměr vodíku. So we're not going to do detailed physics today, but I want to give you the flavor. Já nepůjdu dneska do hlubší fyziky, jenom vám chci dát ochutnat. So Nassim's conclusion was that golden ratio fractality is the mechanism of black hole making. Ale Nassim Haramein přišel na to, že poměry zlatého řezu, těch Planckových konstant, jsou is the mechanism of black hole making. Jsou mechanismem, jak vytvářet černé díry. And I indeed concluded that the golden mean ratio is proof that hydrogen is also fractal and a little black hole. Yeah? A já jsem došel k názoru, že vlastně i ten vodík je se svými poměry zlatého řezu malou černou dírou. So what does that have to do with alchemy? Takže co to má společného s alchymí? Part of the clue is perfect implosive collapse, the geometry of fusion. Takže část té záhady, klíček k té záhadě je perfect implosive collapse. Je dokonalý implozivní kolaps. Perfect fusion. Perfektní fúze. And that gives us an excuse to look at pretty pictures. A nyní se tedy můžeme podívat na pěkné obrázky. So if we animate this, this was mathematics, but if we make pictures of that, když se podíváme na ty obrázky a animujeme je, well, first of all, it's kind of pretty. Tak za prvé je to krásné. But if you look at what that looks like in terms of how the waves approach center. Ale podíváme se na to, jak se ty vlny vlastně zbíhají do centra. See how that looks like a flame, a fire? Podívejte se, jak to vypadá jako plamen ohně. This is actually the way waves approach to make the center of hydrogen and to make the center of a black hole. To je způsob, jakým se vlny zbíhají, aby vytvořily centrum černé díry a jádro vodíku. We call it the perfect flame, yeah? A říkáme tomu perfektní nebo dokonalý plamen. So the key to this whole story is what is the shape which allows you to gain energy during compression. Cílem toho všeho je, abychom poznali princip, jakým získáme energii během komprese. And that is called implosion, the opposite of explosion. A tomu říkáme imploze, opak exploze. And if we really understood that, all or many of the great mysteries of alchemy and physics suddenly emerge into the light, truly. A když toto pochopíme, tak skutečně veškeré principy fyziky a alchymie se nám objeví v jasném světle. And so if we animate that golden spiral path into those donuts, takže pokud animujeme tyto linie do tvaru donuts, to je jako torus, jako děravá kobliha. So this is the path into here. You see? Takže tady vlastně vidíte the dodecahedron dovnitř. So this is the geometry of the cone vortex of perfect implosion right here. Takže toto je ta geometrie kužele golden mean geometry. The cone vortex geometry of perfect implosion. Takže kužele vírové geometrie. And perfektního víru. Not only is this shape which is the geometry of gold atom. Nejenom, že ten tvar, který je skutečným geometrickým tvarem atomu zlata. It is the geometry of hydrogen as fusion. Je to zároveň geometrii atomu vodíku a geometrii fúze. It is the solution to the electric field of alchemy, truly. A je to skutečný klíč k elektrickému přístupu k alchymii. It tells us what the philosopher's stone did, truly. Yes? A skutečně nám to popisuje ten fakt, co to vlastně je ten kámen filozofů. But also, and Vincent is going to have more to say about this, it tells us something about human fusion, the psychology of alchemy. Ale také nám to něco říká o splynutí
co se člověka týče, a to je také princip alchymie. So we've introduced an idea here that if we understand one single shape, that shape, takže já nyní sem přicházím s myšlenkou, že pokud zde aplikujeme jeden jediný model geometrický, což je tento, we have the solution to many mysteries. Máme řešení k mnoha záhadám. It's basically it's basically how the golden mean ratio creates fusion. That's the issue, yeah? Základem je to, jak geometrie poměru zlatého řezu vytváří alchymii. So we're going to say that is the solution to all centripetal forces, the mystery of all implosive centripetal forces, yes? Mystérium všech těch dostředivých sil spočívá právě v tomto principu. So if you understood that, for example, you'd understand gravity. Pokud tomu porozumíme, tak porozumíme gravitaci. You would understand fusion. Pochopíte fúzi, splynutí. You would understand the fusion of people, the oneness experience. A pochopíte zároveň splynutí lidí, ten prožitek jedinečnosti. Which is the psychology of alchemy, which Shakespeare wrote about after, as Vincent says, he came to Prague. A to je to psychologie alchymie, a je to také to, o čem psal Shakespeare poté, co přijel do Prahy, o čem bude hovořit pan Vincent. So there are many mysteries contained in this one simple shape about how centripetal forces are created. Je tedy v tomto jediném tvaru se skrývá řešení k mnoha záhadám a hlavně k tomu, jak se utváří tyto dostředivé síly. Even Einstein, who did not know why an object falls to the ground, dokonce i Einstein, který nevěděl, proč předměty padají k zemi, said he would have known ale on by věděl, if he had known the geometry of infinite compression. Kdyby znal geometrii nekonečné komprese. Sadly, no one told him what a fractal is. Bohužel mu nikdo nikdy neřekl, co to je fraktál. Fractal is infinite compression. That's the definition, basically. Fraktál je nekonečná komprese, to je ten základní princip. Now, when I use the word fractal, you can imagine a rose or a fern or a pine cone, yes? Pokud zmiňuji slovo fraktál, tak nejsnadnější je, když si pod tím představíte například růži nebo šišku. Here's the golden mean ratio overlaid. This is powers of golden mean ratio overlaid on the famous Mandelbrot fractal. Tady to jsou délky poměru zlatého řezu aplikované na takzvaný Mandelbrotův fraktál. You know, a fractal you can zoom in forever and you always see the same thing. To víte, že na fraktál vy můžete stále se přibližovat a stále dostáváte ten samý tvar. And we do this with a little multimedia. Notice, it seems like you could zoom in forever. Všimněte si, že to vypadá, jako kdybychom mohli se přibližovat do nekonečna. So this is the idea that infinite zooming inward, yes? Takže toto je ten vizuálně zobrazený, ta idea nekonečné přibližování. So get the idea that if you wanted to go towards center infinitely and be fractal, takže pokud chcete se přibližovat centru do nekonečna a být fraktální, the golden mean ratio would be the solution to that problem because takže ten poměr zlatého řezu je řešením právě tady k tomu, protože that is to say the problem of infinite compression. Protože problém nekonečné komprese. The reason the golden ratio is the solution to that is what we need to talk about, yeah? Excuse me? The reason the golden ratio is the solution to compression is our next, what we will talk about now. A to, čím se teď budeme zabývat, je proč
poměr zlatého řezu je klíčem k nekonečné kompresi. So, if you take the 10 spirals of the golden mean, Když si vezmete těch 10 spirál zlatého řezu, which is the top-down view of every face here, yes? to je ten pohled zhora dolů každé fáze tady, Which is also the top-down view of DNA and every living protein. takhle vypadá, když se podíváte zhora dolů, každá žijící DNA a živý protein. And we have new solid physics that this is the top-down view of hydrogen and black holes. Ale zároveň je toto tvrdě fyzický doklad toho, že stejně vypadá i černá díra a black hole and Hydrogen and black holes. atom vodíku. Yeah. So if ever there was a geometry which is the solution to chem as in alchemy, that's it. Yeah? Takže jestli tady někdy byl nějaký klíč k univerzální alchymii, tak je to toto. I mean, just be very basic about it. Why does every living protein have only that shape? Why? No, prostě úplně jednoduchá věc. Proč každý živý protein musí mít takový tvar? The answer is implosive collapse of charge. Odpovědí je implozivní kolaps náboje. In other words, why does this shape produce gravity? Jinými slovy, proč tento tvar vytváří gravitaci? Why is that the cause of gravity? Proč je toto ta příčina gravitace? Why is it the cause of every centripetal and self-organizing force? Proč je toto příčinou každé dostředivé a sebeorganizující síly? Why is that the cause of all electronegativity? Proč je toto příčinou veškeré elektronegativity? Because in that geometry, compression becomes acceleration, and I will explain, yeah? Protože v takovémto uspořádání stlačení compression becomes acceleration, se stlačení stane zrychlením. If you really understood this, you'd know very well how to prepare to die. A když tohleto opravdu hluboce pochopíte, tak víte naprosto dobře, naprosto jasně, jak umřít. This is what your DNA prepares your charge, your plasma, your aura to do when you die, truly. To je, na co se ve skutečnosti, opravdu v realitě, vaše DNA připravuje v okamžiku, kdy chce zemřít. So it would be helpful if you understood for yourself why this geometry creates implosion, centripetal force. Takže toto opravdu může pomoci pochopit, proč dostředivá síla napomáhá implozi. Remember, the universe is made of only one substance. You could call it ether. I'm going to call it charge. Víte, vesmír se skládá z jedné jediné substance. Buď se tomu říká éter, já tomu říkám náboj. You could call it chi. You could call it baraka. Můžete tomu říkat chi nebo baraka. Or you might call it spirit. But physics is clear. It is a unified field. Ale fyzika se na to dívá jasně. Je to sjednocené pole. So when waves of that charge rotate, that stores inertia, and we call that mass, yes? Takže když vlny tohoto náboje rotují, tak v sobě shromažďují energii a vytváří náboj. It stores inertia, we call it mass. A ukládají v sobě mass is defined as inertia. Říkáme hmota. Inertia, yes? Whereas the period, the duration of that rotation is the only definition we have for time, yeah? Ta perioda té rotace je perioda, které my říkáme čas. So later we will explain that fractality is the only path out of chaos for in both space and time, yeah? Takže fraktalita je jediným řešením pro definici space and time. It's the only path out of chaos for space and time. Jediná cesta z chaosu pro čas a prostor. And we actually have the equations to prove that time is fractal by golden ratio, just like is space. A máme i rovnice, které jasně potvrzují,
že golden mean, that time is fractal, že čas je fraktální, just like space. právě tak jako prostor. But first, let's be very basic here. Very simple. Ale pojďme k základním věcem, jednoduchým. The waves cross in golden ratio on the golden spiral, yes? Ty vlny se překrývají v poměru zlatého řezu na té zlaté spirále. The golden spiral is the universe's only solution to the problem of repeating wave interference. Tak ta spirála zlatého řezu je jediný tvar, který umožňuje interference, Recursive wave interference. Rekurzivní interferenci vln. So, in the golden ratio, you can add any two, and you get the following. Takže v poměru zlatého řezu vy můžete sčítat každé dva následující a dostanete vždy další. In infinite series. V nekonečné řadě. Or you can multiply any number in the series by golden mean 1.618. A nebo můžete také násobit každé z těch čísel zlatým poměrem. To get the following number infinitely. Následující často a tak do nekonečna. So for example, 1.618 squared is 2.618. Takže 1,618, 2,618. So this is the universe's only progression which both adds and multiplies. Takže toto je jediná univerzální progrese, tedy řada, kdy ty hodnoty se zároveň sčítají a zároveň násobí. Which is exactly the solution to constructive wave interference. And that's what Einstein missed. Což je jediné řešení ke konstruktivní vlnové interferenci. So we actually have new proof. We've proven it with software modeling. A my jsme to skutečně dokázali s softwarovým modelem. That literally that golden ratio geometry is the maximum constructive way waves can interfere. It's the maximum constructive way waves can interfere. Je to největší nebo nejvýznamnější způsob, jak konstruktivně mohou vlny spolu interferovat. So the reason this golden mean is so important in art and beauty is because it's so important in physics. Důvod, proč poměr toho zlatého řezu je tak důležitý v umění a v kráse, je to, že je velmi důležitý ve fyzice. It literally is the solution to compression. Je to doslova řešení té komprese. So if you cause a large number of waves to interfere at golden mean ratio, the resulting output power is maximum. It solves constructive interference.